Vejde se tohle potom na ten TikTok? 3, 3, 3. No jo. Ne. Sorry, nedáš mi vodu, prosím, když už jsi tam. Už nahráváme. Ano. A všichni tady Sára, vítejte nebo vítejte zpátky u mého videa. Dnešní video bude chutnávka věcí z Actinu. A mám tu hosty. Ahoj! Tery znáte? Neznáte? Známe, z vlogu. Tery znáte z vlogu. Z vlogu. A Hany, jestli jste mě sledovali, tak před 2 minuty taky znáte. Z objednávky. Tak tohle je Hanis. Tak. Kdybyste se chtěli podívat, tak Hanis je na ochutnávce sladkostí z Makedonie. Video bude dole v popisku. Takže můžete říct tady tu vaši backstory, co jste chtěli říct v top TikToku. Jo. Tak můžeš tady. Video z Actinu, nebo tady to video napadlo Sar, že budeme točit a že si mám něco já vybrat, protože jakoby co by mi třeba chutnalo a že to jako ochutnáme, že ochutnáme něco jiného, protože máme jiný chutě. No ale jelikož Sar nevěděla, že na její narosky přiletí Hanis z Londýna, tak mě napadlo, že to video můžeme natočit ve třech, jo? A říkám Hanis, ať teda si jako vybere věci, které by chutnaly. Jenže Hanis má ráda kokos. Já nesnáším kokos. Hanis si vybral třeba 20 věcí s kokosem. Ale já jsem je neobjednala, že jo, všechno. Objedna, ale ty čipsy. No ne, no ty čipsy jo, ale jako já jsem si byla já říkám, říkala, že... to je v prdele. To je jedno, to nechám, stejně to nejí. Jo no. Ok, tak můžeme začít a čím začneme? Temačka respektive, oni už trochu začali bez země. To není pravda, ale je to pravda. Ne, když jsme začali v sobotu. A Hanis taky. Měli jsme to v sobotu. Jak tady jakože, mami, ale to jsem nebyla, já to byla i Hanis. To si neměla říkat. My jsme to řekli rád. Můžeme dát takový z těch scénách, jak to se dajeme. Tak kamon. Tohle to je... Apple and cinnamon in jelly. Náplň štrůdlu. No, je to náplň štrůdlu, jo, přesně. Jako přesní dávka, ale jsou tam kousky těch jablek. A podle mě se toho všeho najíme a pak na žádný oběd nepůjde. Ale bude. Už tam mě vyhnali ven, tak jdeme na oběd do prda. Přijď no. To je tak dobrý. Jestli máte rádi štrůdlu, nebo ten vnitřek, já mám teda radši ten vnitřek. Tak. Jestli máte rádi skořici a jablko, tak tohle potřebujete doma. Já to potřebuju doma. Já taky, já s tou objednám. Já jsem si nemyslela, že už jsem půlku snědla. A to má kilo. Já bych si to dala na zmrzku. Já bych si dala se sajo. Uděláme to, máš zmrzku? Nemám. Tak koupíme zmrzku. Tady tu granulu můžete vyzkoušet, tak si nemám otevřenou. A vyzkoušíte to první. My jsme takový needukovaný v tomhle. Já to totiž nemám moc. Tohle stojím každý ráno a normálně granulu samotnou nemusím, ale tohle to jsem jedla v Makedonii třeba jako snack. Jsem si prostě obtuzala. Já taky moc nemusím, ale doufám, že to bude dobrý. Ono jsou tam rozumí. Hlavně je to novinka na Actinu, že předtím neměli granulu od toho, od Actinu. Oni to hezky. Okay. Tohle s tímhle by bylo dobrý taky. No to jim, že jo, to mě chutu. Ok. To je dobrý. Taky nesladí, jako sušenky prostě. Jako vás sušenka. Trošku jako bebečka to chutná. Jo. Ale trochu lepší. Není to tolik sladký, ale taky akorát sladký. Je to pekanová granola s ovesnými vločkami a javorovým syrupem. Sorry, já si dám ten tichý, řečím to. Děkuji. To je on? Jo. Ukažte mi. Jako je dobrý, ale je vysoký. Podívej, má ani jenom bradavku, to jsem chtěla zapět, co to má za písničky. On dělal modela. For who? Já nevím. Já jsem to tak moc ještě nestolkovala. Are you joking? Yes. See? Go for it. A myslíš, že bude gay? Dobře, anyways. Něco slaný, můžem tu veggie spread? Jo, můžem ten veggie spread, ale ten je otevřený teda, protože stojím normálně. A mám tady čokoládu. To voní tak dobře. Když ten balón mě vyděsil. Právě mě strašně. Já jsem si myslela, že někdo vešel. To jsem vám přesně říkala, že jsem si myslela a pak to byl balónek přece. Voní ti to? Jo, co v tom je? Je v tom hummus with tomato and pesto. Počkej, ty už to dala. No tak ona vyjde. Počkej na nás. Je to mega dobrý se zeleninou, když si prostě nechají zeleninu. Nebo na chleba. S paprikou a s carrots. To jsem chtěla. Jo, a papriky. Ty jsou taky s tím dobrý.
Můžem. Tak mám ještě jedno celý. A když tak objednám další. Tak jo, tak no, je to ono. Dneska večer. K večeři. A, okay. Nebo jako po večeři, jako snack. Takhle to vypadá, když tak, kdyby si to chtěl někdo koupit. Strašně dobrý, je to. I mě to chutná. Co to je? To jsou ty liofilizované. To je to mango. To jsem objednávala já. Jo. Jo, to jsem vybírala já, okay. Jakoby, já mám ještě banány takhle a maliny, ale jako mě takhle samotný nechutne. Look at this shirt. Je to fakt hezký, jo. Miluju. A vypadá to i jako zakasaný dobře. Víte jo? Can I smell? No, jako... Mango, co mě? Tak to bude jako suchý mango dal, to smrdí divně. To je. Trošku můžu? Ok, yeah. Let's try. Je to tvrdší, než jsem čekala. Já to miluju. Takový polystyrenový. Okay. Má to divnou konzistenci. Chutná to jak nějaký psí keksy. Snickerdoodle. Okay. What the heck? Okay. Cože? Vypadá jak donut. To vypadá jak taková ta buchtička, co jsme jako měli na Chorvatsku. Jo, ona to se nezastřuje. What the heck? Mňam. Oh my god, ten karamel v tom. Ježiš, to bude dobrý. Karamel. Ne, to mi nevadí. Já zkus to. Děkuju, já mám celou půlku. Tak si uvolím. To je dobrý, ale jako cookies to není. To chutná jako vietnamský mooncakes. To jsem neměla. Doslova takhle to chutná. Mňam. Jak máme stejný ty chutě. Dáme si to večer? Jasně, to všechno dojíst. Nedojíme to v jeden den. Chceš to dojíst, nebo ti to mám dojíst já? Ale to dojím. Máme tu ještě tři kukísky. Tak to obyčejnou, ta bude tvrdá. Tohle je tvrdá kukíska, tak nebo ani není tolik tvrdá, ale není měkká jako tyhle. Co na tom je? To je z kořice. To vypadá jako sůl. Ne. Co to je? Nevím. Look. Takhle vypadá tahle ta kukíska. Má jinou konzistenci zase. Kamu? Tak tohle ne. To by ona chutná? To mega chutná. Mě taky. Já jsem asi divná. Tohle bylo teda z kořicové mandle a je to veganský. Jdeme na ty kokosové věci? Jo. Tak jo. Další jsou kokosové, jsem ten zbytek takhle neukazovala, co? To nevadí. Jdeme na ty kokosové čipsy a tyhle ty jsou perníkové. Já už jsem měla, jaký jsem to přinesla do toho? Do Chorvatska, tam jsem nějaký jedli. Taky nějaký kokosový byly, ale... Kokosové čipsy, no ale... No, ale jaký mě nechutnaly. Javorový syrup a slaný karamel, podle mě. Sounds like heaven. To boží. I'm gonna love this. Oh my god. Já si k tomu radši... Já potřebuji větší kousek. Tak si jich vem víc, ať to tak ocetíš. Jo. Ať to můžeš jako... Děkuji. Já si taky vemu víc, abych to cítila pořádně. Mě se vezmu tak málo, abych hlavně necítila, jak to smrdí. Hele, you sure, že jsi chtěla tady na videu? Nevím. Ne, ale já se těším na ty ostatní věci. Dobře. Můžeme? Jo. Jo. 3, 2, 1. A tohle mi chutná. To chutná jak Vánoce. Jo, jo. Jo. S takovou jako dávkou kokosu. Tohle to bude tím, že to chutná jako perníky, protože je to perníkový, no. Proto Vánoce. Ale tohle mi chutná. Tohle doporučuju. Finally. Wow. Pochutnáme tohle. Jo, co to je? Velkým svíkrem s banánem, strober. To ti doporučovala Valentín, ne? Měla to na story, tak jsem si to objednala. Mega tekutý. Ono to je tekutý. No, jo, je to tekutý. Když jsem já dávala takhle video, jak to berou, vy nekoukáte na moje story? Prostě je to tekutý, ale když potom když tam pak... to, tak je to jako tvrdý, do, nebo... Jako Nutella takovou. Jo. Je to sladký, asi je to sladký. No tak to nechci. Ale takový, jakože i ne, to bude takový malina, fresh spíš. Jo, přesně. Dobře, tak jo. V jednu chvíli to je jakoby sladký a potom jako je takový kyselý to malinou. Jo, je to normální ořechový krém s omrazem sušenými banánami a jahodami. I kinda like it. I like it. Ta chuť je dobrá, jenom jak se to lepí, tak je taky zvláštní. Jo. Ale tak samotný takhle na lžeč se bys to, že asi nejedla. Já určitě jo. Mě by nejdřív jako štvalo, že mi to lepí, ale pak by mě to bavilo. Veď, ale teď jsem si tak teď říkala, že to docela baví, že bych takhle seděla jen tak jakože... Tak bys si to jako žumlala, no patře. A to takový, že chceš víc, já chci víc teď. Hele, takže já nemůžu přestat.
No, doslova. Ale ti otevřeš. Jo. Že to mě moc chutná ten veggie shit. Ten veggie je fakt skvělý. Strašně dobré, no jo. Fakt asi si to koupím. To druhý je také dobrý, já jsem si tentokrát vzala 3 tyhle a jedno jsem měla makedonii a 2 tady. To dojíš a chceš víc prostě. Hm? Já nevím proč to tak je, ale chceš víc. No počkejte, až ochutnáte tohle. Tohle chutná jako Kinder Bueno. A doslova tak, když máte všechno Kinder Bueno. Já miluji vnitř Kinder Bueno. Já jsem si reálně nemyslela, že to bude dobrý, nebo jako, že to bude tak moc jako Kinder Bueno, jako když jsem to ochutnala. Takže vás schválně necháme, to ochutnáte první. I love Kinder Bueno. To se děláš srandu. To je doslova ono. Jo? Ale má to i kousky oříšku. Jo? Moc sladký na tebe? Ne, to hrozně dobrý. Jakože je fakt raketa. To mi, neukazuj mi hlavně, jak se to jmenuje, nechce být to. Cheat prep. Hazelnut cream chocolate. No. Takže tohle doporučujeme. To je tohle? Tohle to je again cookie a je to dark chocolate brownie. Yes. Já nemám ráda brownies. Protože jsou to čokoládové věci. No já právě miluju. Já taky. Já to miluju všechno a vždycky s jednou mečnu a s tou druhou ne. Ježiš, tam je to čokoláda. To je jak ta buchta. Ježiš, to bude, tam bude čokoláda uvnitř, vsaď se. Je. Toho raketa. A já to mám ráda. Je to měkočký. To, co chutná jako buchtička, ale třeba, no. Ale je to takový hodně, no. Hodně těžký. Že bych ji v životě nesněla celou najednou. Ale je to teda, no ale jak to voní. No je to dobrý. Pačo? Jak to voní to. Má to husto takovou konzistenci. Je to těžký. Já myslela, že to bude být takový moist? Jako, jo! Že to bude jako víc to, moist. To, co neexistuje v češtině, podle mě. No, že to bude jako takový víc... No, já nevím. Jako mokrý. Mokrý prostě. No. Tohle je takový jako žvejkavý. Je. Yeah. Ale je to takový jako... Takový tuší. No, možná mi to chutná. Jo, jako mě to, ale to taky prostě chutná. Jako cookie a brownie dohromady. Cookie a brownie dohromady, no. Což dává smysl, protože tak se to jmenuje. Jo. Můžu si dát ještě? Můžeš si dát ještě. Tak jo, poslední věc, co tu teda máme, je tady ta kukíska. To není od Actinu přímo, ale je to z Actinu. A je to Lenny and Larry's. Mají jich víc, ale mně se nejvíc líbila tahle, protože jsou tam ty jabka a já mám ráda a skořice. Ty jabka. Apple pie. Je no tam právě. Prostě vevnitř je tohle. No a právě proto jsem to vzala, že? A je to veganský. A ježiš, to voní. No právě se cítili i přes ten obal. What the heck. Let me smell. To si dělá ty be- Oh my god. To voní úplně jak prostě štrůdl, no apple pie. No právě. Ale zase to vypadá... No tak to nevypadá. Tohle vypadá jako cookie. Tohle no, ale je to měkký. Je to měkký? Je to měkký. No to je dobře. No ale to právě... Já nemám ráda ty tvrdý, že jo. Vevnitř je to normálně suchý. To je trošku větší. Já jsem chtěla ale kousek, kde bude to jabko. Tohle jabko? Ah. Já to nepoznám. Jo. Dobře. Ty už koupnu. Může? Už si dáme. I go vegan. Tady co to je? Raketa. Raketa. Imagine, dát si tohle na tohle. To by bylo moc. Yeah, no. Never enough. Můžeš to zkusit? Jo. Yeah. Můžeš to zkusit samotný? Look at this. Je to s tím dobrý? Já to chci teď taky zkusit. Já to dám takhle na to. Počkej. Já doslova brečím, ale hodně je. Raketa je stejně. Moje oči. Hodně mám oči. A nevezmeme se to do auta třeba? Ne? Já se jdu vysmrkat. Sam was trying too hard. He don't try it all though. Like a vendetta. I see how this is gonna go. Já to budu muset ukončit bez tebe asi to video. Takže to by bylo pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud něco z toho ochutnáte nebo máte svoje doporučení, tak to můžete napsat do komentářů a vidíme se příště. Mějte se hezky, ahoj. Děkuji za vaši účast v mém videu, který nevím, kdy upravím. Děkuji za jídlo. Bude. To musím ukojit, musíme pomoct. No. Tak jo, no. Tak my už musíme jít. Tak ahoj. Já už nemusím jít. Tu spíš.